Čauky mňoukyny zen lidi, vítám vás opět tu Just Dance 2019 a minule jsem si to jakože fakt užila už jenom kvůli tomu, jak to bylo různorodý. Tak doufám, že v takovém duchu to bude i dneska. A už hned ze začátku si můžu zaspomínat na to, jak jsem byla ve Španělsku a popíjela tam sangry. Tak sangru jsem teda umíchala na 3 hvězdičky, no, takový průměrně, ale asi nevím, jestli bych si na ní zrovna pochutnala, říkám, asi takhle, no je to dobrý, ale není to úplně ono, asi tak takhle. Takhle dopadlo i to hodnocení celého tuto songu. A vzhledem tomu, že to trvalo 4 minuty a jsme teprve u první písničky, takže budeme muset teďko rychle a doufat, že už jich tam není tolik, co by dlouhý 4 minuty. A ne, šukru od Maroon 5, já nechci. No, nejdřív sangre a teďko zase. Tak jsou ani jako želatinový dortík, no. Všim to jsem přinesl, protože jsem jednou ten bylej spochválil. Myslím, pan Benz, samozřejmě. Check it.
A jenom 5 hvězd? Jaký jenom? To je snad dost, ne? No jo, ale myslel jsem, že ještě jsem superstar nebo megastar, ani jedno koukám. A želatinové dortík se koukám pěkně předved. Co bude dál? Copacabana, že by? Když tady máme samý jedlý věci nebo tekutý věci. Proč to zase trvalo 4 minuty, kurňa? No, a teďko tady máme cukr, no to je fakt dobrý. Já bych to nejradši přesoučila, ale nemůžu. Asi od teďka to začnu nenávidět ještě nejvíc. Kdo měl čekat ten skok na tom konci, to mám udělat sakra jak, když jsem jenom jedna. Jo, a Billy, sbírejte kánon.
Prej sakra, to nejde, jsem přece jenom jeden. Tu to taky nejde, jsem jenom jedna. Si vezme už půlce 6 songů, ale za druhý nejsme ani v půlce videa, tak to je dobrý, to bych řekla, že mám nějak tak dobrý skóre. A možná mám evidentně taky hrozně moc. Je, yeah, už bych to mám přeskočila, no tak to ne, to by nešlo. Wow, 4 hrozdy, to bylo dneska nejvíc? Ne, měla jsem i 5. A honem, honem, čas nám kvapí. Tak ať ty zbylí ještě 2 stihneme. Taky jste si nejspíš všimli, že dneska moc nekecám, nebo kecám a zároveň se snažím prostě, aby jsme se rychle dostali na další písničku, aby jsme prostě rychle utratili modu a ten si věci okolo. Aby jsme už prostě rychle mohli jít na věc. To už je skoro 20 minut a od 20 minut to utíká nejvíc rychle. Hele, někam si stoupni a prostě jdi na to.
teď si hezky pohrajeme. Myslím, stojím od nety, i když přitom zpívá, že nejsem tvoje hračka, ale já zároveň nejsem klub, takže proč by ne? Proč bysme se nějak nepobavili už jenom s tím songem, ne? To si klidně dovolím říct, že tam minimálně pitbull jest a maximálně megastar do punce. Vůbec se toho nebojím. Hele, ujišťuju vás, mý než pitbull to nebude prostě. No jenom aby. Jenom abych se nezmejila. Jak se říká, neříkej hop, dokud si nepřeskočil. To, že to předtím dopadlo za pět, to neznamená, že budu mít pět dvě slaky. Kolikrát to prostě nevyjde a dopadne to jinak než předtím. Tak teď bych se asi měla omluvit. Neměla jsem na začátku vůbec nic říkat, ne vůbec, protože jsem dala teď jenom 4 hvězdy, no. Hlavně, že jsem říkala, že jich bude 5, no. Kdybych možná mlčala, tak bych 5 nakonec bylo, no to jsem tomu teda dala. A no co, to není to hlavní, kolik mám hvězd, ale hlavně to, že jsem si to užila, to je hlavní, ne? Klidně můžete mít jednu hvězdu a je to úplně jedno, když jste si to užili. I když krpe našvaná jsem, ne, že jsem to nedala, ale že jsem tady zbytečně se vyzvěhovala až do nebe a pak jsem pěkně spadla. A to by bylo od dnešního dílu z Just Dance 2019 tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.